Já křičel to charakteristiky a já jsem pověra. Dobro, a to prostě zvuk. Ahoj. Večer laky. Jo? Čau. Trošku bedla. Čus. Čau. Ten trapný pocit, když já nevím co. Když jsi ten nejmladší kluk a jediný. Jo. Nejmladší. Ty genitálie u vás. Počkej, já pracuju, já se bojím. Čuk pod paží je jakoby kulatý, no mám udělat jakoby dvě, hele. Já jsem zkazil. Já kule. Já jsem Pepu pokazila. Chudák můj vlog. Asi tak. Děláš vlogy? No. Já jsem jeden tvůj vlog viděla. Jaká? Já nevím zrovna jaký, ale můžu se jeden nedělat. Ten nejtrapnější určitě, přeju štěstí. Myslím, že před ležákem to bylo. Ližákovej. Myslím, že Ten má nejlepší. Jak Víš to trošku víc dolů, aby se všeho vidět. Takhle to dělám. Takhle. Ale to tam vidět já, hele. A co, já jsem... Velký malý oznámení. Dneska asi ani v červně Minecraft. Ani shake nebude. Nejsou houbičky. Kondomy mě pálí. Vy smrdy. A proč nemůžu nějaký sholku? Jo, To říká ta pravá. Já. No, Tam na to předtím. ale ty jsi menší než já, než on. No, menší, mladší. Jo. Každý je větší než on. Já jsem taky menší než ty. Jsme 162 cm. Víte, to nejde vidět. Je to rebel. No, to vidět. To je o mně, to je o mně. Proč to píše moje jméno? Nemá ani všude, máš to. Je to tady ukáže zvládne Ale tak to prosím. Já ti to pak držím. Jo, ukaž. Samaru. Takže já jsem dneska byl na nákupech a potkala jsem Honzika. Jsem tak sexy. Viděl jsi zemí. Ne. Zelenku. Viděl Honzu zelenku, to bylo tak sexy, že to